Říkali, že nechtějí rozdělovat společnost. Slibovali, že budou sjednocovat Ameriku. Že navrácí do americké společnosti slušnost. Dámy a pánové, vítejte u takového kratšího videa v mém náhradním kanále, protože mám zrovna na YouTube ban, což je možná zapříčineno tím, že levicoví aktivisté z řad nahlašovačů dostali křídla, stejně jako sociální sítě, a tak nás jistě čeká na takovýchto platformách jako pravičáky a konzervativce konec. Nyní k hlavnímu tématu, proč jsme se dnes sešli u tohoto videa. Přátelé, pokud jste to nějakým způsobem nedokázali zachytit, protože média jsou plná pouze prezidentských voleb, tak v USA se s tím zároveň volila část Senátu a taky parlament. A do parlamentu byla znovu zvolena Cortézová, což je velice známá Levičácká, demokratická soudružka, která je opravdu extrémní natolik, že se od ní někteří, ale opravdu pouze někteří demokraté distancovali. No a už je to tady, přátelé. Těsně po té, co jsme se dozvěděli o tom, že se Joe Biden stal lidmi zvoleným prezidentem Spojených států amerických, a těsně po tom, co slíbil, že bude sjednocovat společnost, Vystrkují růžky ti extremističtější demokraté. Myslím si, že po zvolení Donalda Trumpa jsme neviděli nic z toho, co uvidíte právě teď. Nic z toho, to vám garantuju. New York Post totiž zaznamenal to, že poslankyně Cortezová čelí kritice, ale pouze kritice mimochodem z řad pravičáků, kteří na to, na, za to nadávají na Twitteru. A to za to, že chce vytvořit seznam seznam lidí, takzvaných Trumpových patolízalů, kteří by měli přijít o své příspěvky, fotky a tweety. A to i v budoucnu. Samozřejmě existuje server, který to trošičku rozvádí do podrobna a sleduje další a další reakce z řad takzvaných demokratů. Server TheBlaze.com totiž informuje i o tweetech, který jasně ukazují na to, že se zde chystají seznamy seznamy tzv. trampových patolízalů. Jak to bude vypadat v praxi, přátelé? Alexandra Ocasio Cortésová zveřejnila tento tweet, protože pokud někdo schovává všechny ty trampovské patolízaly, měl by být v budoucnu prostě smazáno spousta tweetů, spisů a fotek v budoucnu a ona to jasně očekává. Další tweet je uh, Evan McMullin, což je mimochodem uh, nezávislý kandidát na prezidenta z roku 2016 a taky bývalý vysoce postavený šéf CIA do roku 2010. No a ten, co píše. Aha, to je docela zajímavý. Já vám to přeložím, přátelé. Měli bychom vést a zveřejnit seznam všech, kteří pomáhají. Trumpovým nebezpečným útokům na volby. Jmenovat a zahambit navždy. Ano, když v roce 2016 všechna média, všechen svět a každý řešil jenom to, jak moc si pomohl Trump Putinem a Ruskem a dezinformacemi k tomu, aby byl zvolen prezidentem, a jak je to strašně nedemokratické a jak by měl být okamžitě sesazen, bylo vyhrožováno sboru volitelů, stejně jako je nyní, protože extremisti jsou na obou stranách. Bylo vyhrožováno třeba i Andreu Bočelimu za to, že se chtěl zúčastnit Trumpova inauguračního projevu, nebo spíš té akci po něm. Tak tady máme až teď prohlášení bývalého důstojníka ze CIA, že teď je to teprve nebezpečný a teď se mají dělat seznamy. Neboli prostě uděláme seznamy zlých pravičáků. Na to už ale reagují první velice snaživí aktivisté. Právě když spustili stránku Trump Accountability Project aby věděli, že každý Trumpův patlízal bude za své činy hnán k odpovědnosti. Pokud používáte například Avast, zjistíte, že na ten web vás nepustějí, protože je údajně příliš nebezpečný, neboli není zabezpečený a a tvrdí, že tam hrozí phishing. Teda aspoň co se toho, když jsem se ho pokusil já z počítače navštívit dnes, a máme 8.11. kolem půl devátý. Jestli se to aktualizuje, pardon. Jinak ale jsem to z mobilu navštívil a vyjel mi tedy ten úvodní příkaz. Nic jiného ta stránka se neukazuje. V pozadí vidíte můj e-mail, na který mi můžete kdykoliv napsat. Měli bychom naše spoluobčany přivítat, ale ti, kdo si od Trumpovy vlády vzali výplatu, by neměli kežit ze svých snah roztrat naší demokracii. Svět by nikdy neměl zapomenout na ty, kteří se rozhodli dát své peníze nebo brát své peníze a dát je a svůj čas a svou reputaci za oddělení dětí od svých rodin, za pozbuzování rasismu a antisemitismu a nedbalost způsobující zbytečné ztráty na životech a ekonomické devastace z neúspěšné reakce naší země na pandemii COVID-19. Jinými slovy, přátelé, Oddělení rodin od svých dětí. To mimochodem, pokud vím, o to se zasloužila i ta předchozí administrativa Spojených států. A Trump po svém zvolení tlačil pouze na to, aby to bylo striktně dodržováno. Pozbuzování rasismu tím, že nutím Bělochy si pokleknout před Černochy, rasismus nepozbuzuji. Antisemitismu. Pozbuzuji antisemitismus tím, že přesunu svoji ambasádu z Tel Avivu do Jeruzaléma, čímž naštvu lidi, kteří nesnáší Židy. To je trochu divný, ne? A pak tam máme nedbalo způsobující zbytečné státy na životech. Ano, většina kampaně Bidenovců byla postavena na tom, že Trump zavraždil 230 tisíc lidí, ale byly to právě čínský kamarádi Joe'a Bidena, od kterých se tento virus začal šířit. Eh, kde je logika? Jenomže ta stránka samozřejmě neobsahuje Jenom tohle obsahuje ještě jednu věc, která je možná ještě horší, protože obsahuje to, kdo by měl být na tento seznam zapsán. Všichni, kteří ho volili. What the fuck? Potom všichni, kteří se podíleli na jeho vládě, všichni, kteří ho financovali, jako voliči Donalda Trumpa, se dostali svým počtem minimálně na třetí místo v historických tabulkách všech amerických prezidentských voleb. Biden je mimochodem první. Ale to opravdu ten projekt touží potom 70 milionů lidí zapsat na nějaký seznam a hnát k odpovědnosti. Minimálně chtějí hnát odpovědnosti ty individua, kteří dělali pro Trumpovu kampaň a podíleli se na ní například aktivismem. Rozdával si Trumpův letáček? Půjdeš na seznam? Ne. To vůbec nepřipomíná levičáckého malíře z Rakouska, který ovádal Německo v první polovině 20. století, že ne? A mimochodem rozpoutal druhou světovou válku, zabil 6 milionů židů a tak dále. No a samozřejmě ten projekt má i svůj Twitter, který za první den nazbíral 3,5 tisíce followerů. Tady si udělám reklamu, pokud chcete můj Twitter, radši než Twitter fašistů, frkup, ne, frkup, ano, frkup mám tam to budu komentovat a budu ty hajzly sledovat. Protože pokud budete blíže k nepříteli, poznáte ho daleko snáze. Vám doporučuji to samé. Takže co tady máme? Máme tady uh, kampaň pana Joea Bidena, nejspíše budoucího prezidenta Spojených států amerických, který ale rozpoutal levičácký peklo pod svými řadami. V řadách demokratů, které ale sahají až do pozice parlamentu, což je Bych tak typno, tak čtvrtá nejvyšší ústavní pozice, která může být vůbec USA. A tam Kortézová nabádá sociální sítě k tomu, aby víc mazali. To je to, před čím jsem varoval. Samozřejmě výhru Joea Bidena určitě uvítali Black Lives Matter, který díky, kteří díky tomu vlastně získají legitimitu ke svým útokům na běžné občany a přinucování bylochu, aby si před ním klekli. No prostě čeká nás ráj. Proto předpokládám, že třeba tohleto video je jedno z posledních, který vůbec natočím. Teda na YouTube. Protože asi nikde jinde točit moc nebudu. A proto právě teď radši zakládám další kanál, prostě jako idiot, na BitChute. A pošlu vám do popisku odkaz na ten profil na BitChute. Kde se přidejte a my budeme doufat, že to na tom YouTube chvilku vydrží. Bohužel, vzhledem k tomu, že ostatní servery na videa mají pramalý dosah a mají úplně jinak udělaný ty algoritmy, tak byste se, asi 95% z vás, bez YouTubeu o mě vůbec nedozvěděli. To je výhoda YouTubeu, obchodní, poziční. Nevýhoda ovšem je ta cenzorní, názory potlačující. Dále bych vám doporučil dvě nová videa, které vyjdou na tomhle kanále. A to jsou politicky korektní zprávy, protože nebinární úde se přizná k tomu, že mě nahlásil, nahlásile, pardon. No a pak ještě takovou diváckou diskuzi o koroně v České republice. To by mělo všechno být během neděle. Pokud již není neděle, určitě budou obě videa pro vás aktuální, či minimálně zábavná ještě poneděli. Takže koukejte, sdílejte a odebírejte i tento kanál a ještě jednou klikněte na odkaz, který najdete v popisku, na můj profil, na náhradním serveru na videa Ta To je jediný, co vám můžu nabídnout a pak ještě server Incorrect.cz, kam prosím choďte pravidelně a kde již nyní v neděli vychází ve tři hodiny zprávy jako obvykle, politicky nekorektní, no a na YouTube vyjdou až poté, co tam skončí ban. Takže ahoj a vítejte v nové ultralovičácké totalitě, která bude plná nejspíše cenzury, seznamu a tak dále. Upozorňuji, že jsme prostě ani na po tom, co jsme se dozvěděli výsledky voleb. A už se tady volá po cenzuře a v seznamech. Co asi přijde třeba za prvních 100 dní Bidenova prezidentství? No, no chce se mi blejt, přátelé. Lajkujte, sdílejte a odebírejte. Čus.